Ahoj, já jsem Petr Ferichmans z Abra Flexibí. Ahoj, já jsem Honza Notný z FG Forest. A dneska tady máme znovu Lukáše Hakuše z Clever Monitoru a budeme si povídat o tom, jak posílat spam, aby to nebyl spam. Tak jo, tak se znovu představ. Jo, tak ahoj, já jsem Lukáš Jakoš, jsem majitel společnosti Clever Monitor, která se zabývá hromadným rozesíláním mailů. A naším cílem není jenom ty maily rozesílat, ale samozřejmě i správně analyzovat a pomoci v komunikaci, v té správné komunikaci našim klientům s jejich klienty. Jsi spamový král. Něco takového, guru. Teď se budeme pohybovat trošku jako na tenkým ledě, nebo aspoň já, protože já marketér vůbec nejsem, takže budu mít jako naivní a hloupý otázky. Jsou nejlepší. Ale myslím si, že začátek takového mass mailingu začíná u sběru kontaktů. Jednak samozřejmě jako mý zákazníci, ale jak správně sbírat ty kontakty a jak je nezbírat? Udělat si robot a stáhnout katalog seznamu. To je úplně nejideálnější. No, jasně. A většinou to taky drahý nebude. No, tak přesně takhle se to nedělá. Nebo nemělo by se to minimálně tak to dělat. Jak je sbírat? Tak jednak to upravují různé zákony v jednotlivých zemích, takže minimálně třeba v České republice by člověk měl sbírat pouze takové, jenž přímo u mne nakoupili, jsou mým přímým klientem, nebo mi dali souhlas k tomu, abych mohl zpracovat jejich informace a tudíž jim mohl třeba zasílat nějaké nabídky. Takže pokud něco takového je, tak OK, můžu to využít. Na druhou stranu musím každému takovému přistoupivší klientovi dát možnost se bezplatně velmi jednoduše odhlásit, takže někde nějaký odkaz na to odhlásit se a něco takového. A samozřejmě skutečně ho odhlásit, to znamená, teď, když se odhlásím, ne, že mu za pár hodin nebo za pár dnů znovu pošlu nějakou nevyžádanou nabídku, v tu dobu už nevyžádanou. Nicméně těch možností, jak sbírat tato data, je celá řada. Jednak samozřejmě můžou využít svých webových stránek, takže to znamená dát si tam nějaké formuláře, třeba landing formuláře a tak dále, pomocí kterých, když tam přijdu na ty webové stránky, se mi zobrazí nějaké okno, nemusí být nutně pop-up okno, může to být nějaký formulář nebo nějaké iLayer, ve kterém se mi zobrazí políčko, zadej jméno, příjmení, e-mail nebo jenom třeba e-mail, odešli, něco ti třeba za to na oplátku dáme, něco zadarmo. Což většinou jako popítka docela funguje, protože ten člověk, proč by mi zrovna měl dávat ty kontakty, tak lepší je ho něčím motivovat a ten e-mail ho většinou moc nezabije. Stejně většina lidí používá různý takový fejkový maily, takže tím se to minimálně ověří. Druhá věc, jak nějakým způsobem získávat, nabídnout těm lidem třeba něco ke stažení na mém webu, nějaký PDF-ko, něco prostě zajímavého, tudíž, aby se to stáhli, musím zadat zase své třeba nějaké soukromé údaje, tím se to potom můžou stáhnout. Je osobně doporučení nedělat to přímo stažení z toho webu, ale udělat to tak, že oni mi zadají ty údaje a já jim ten odkaz na stažení nebo na zobrazení třeba toho PDF-ka pošlu v tom mailu. Jednak se tím ověřím, že ten e-mail skutečně existuje, což je pro mě to nejdůležitější. A za druhý, nebude se to jen tak jakoby zbytečně stahovat, když už ten člověk jakoby k tomu má nějaký pocit, jakože jo, jsem se to přesně stáhnul, tak jako přece to nebude někde na úlož to a podobně jakoby šerovat. No a samozřejmě potom jsou možnosti typu sociální sítě, vytvořit se tam různé přídavky do sociálních sítí, třeba do Facebooku, kde se tam kliknu aplikaci, která mi to může sbírat zase. Když na ní kliknu, můžu jako uživatel té sociální sítě tam zanechat své soukromé údaje s tím, že samozřejmě musím k tomu dát svolení. Dostane se to. Nedá už dneska. To se také stává. No a potom samozřejmě to můžou být různé, řekněme, proporciální smlouvy, kdy v rámci nějakého holdingu nebo v rámci nějakého dealerství, zastoupení a tak dále můžu sdílet určité kontakty v rámci třeba nějaké finanční skupiny nebo v rámci nějakého holdingu a podobně. Mm-hmm. Takže to jsou některé takovéto možnosti. Co určitě nedělat, a není to jenom kvůli tomu, že samozřejmě jako jsou to takové obecné rady, určitě nikde ty listy kupovat. Nemá to cenu, člověk za to utratí hromadu peněz, ono to levný vůbec nebude a efektivní to taky nebude. Zpravidla ty e-maily jsou někde různě nabraný po internetu z různých fór a podobně. Nikdo nemá ověřeno, jestli ty e-maily skutečně existují, neexistují. Nikdo neví ani, jak dlouho již jsou třeba neaktivní, nebo kdy, nebo z jaké doby spíše ty e-maily pochází.
což má jednu velkou nevýhodu. Hromada těch serverů po určité době, aby samozřejmě zase nějakým způsobem šetřila své resursy na své straně, ty e-mailové schránky recykluje. Pokud já se tudíž nepřihlásím do své e-mailové schránky třeba po dobu 6 měsíců, tak jednoduše je ta schránka zrušená a nikdo si ji třeba dalších 6 měsíců nemůže využít. Nicméně, z takovéto schránky se může stát sekundární honeypot, to znamená taková schránka, do které když něco pošlu, tak potom automaticky můžu být, a nemusím, záleží na tom, jak se to zrovna zachová, být na blacklistu toho daného poskytovatele či dané skupiny poskytovatelů. A samozřejmě končí to tím, že na ten blacklist se dostane provider té služby, což je nemilé, ale ještě více nemilejší je, že samozřejmě ten klient, který něco takového tam pošle, tak je okamžitě zabanovaný, a to opravdu v řádech desítek minut a většinou bez nějakého dalšího nároku na kompenzaci toho, že mu to jakoby ten účet klouznu. A ještě většinou ty provideri mají různé doložky v tom, že pokud něco takového se stane, nedej bože, ještě opakovaně, což se samozřejmě zase dá nějakým způsobem dohledat, protože každý za sebou zanechává nějakou digitální stopu, tak ještě tam jsou potom nějaké další finanční sankce. Tak většinou nejlepší je to prostě sbírat u svých zákazníků a informovat, no, udržovat je. I v rámci toho feedbacku, protože když dostanu kontakt od někoho, kdo mě zná nebo kdo ke mně má nějaký vztah, typu zajímá jeho informace ode mě, má zájem o můj sortiment a podobně, tak vlastně to propojení s tím zákazníkem je podstatně větší, než když někomu, kdo vůbec třeba o mě nikdy neslyšel, nemá zájem, něco pošlu. Takový člověk se třeba možná otevře, ale prakticky ho ta nabídka vůbec nemusí zaujmout. Jasně, určitý procento lidí třeba se na to podívá, jsou tam nějaký prokliky a tak dále. Je otázku, jestli třeba někdo něco tam potom i nakoupí, asi možná i jo, ale to procento bude rozhodně tak minimální, rozhodně v porovnání s mýma klasickýma klientama bude zanedbatelný. Takže já utratím 10 000 korun nebo 100 000 korun za něco, co ve výsledku může vygenerovat tržby, já nevím, 100 korun, 500 korun, záleží dle toho, co nabízíme si pro určitou službu a tak dále. Já vím, že dneska jsou lidi na spam hodně hákliví, takže to ignorují docela dost. Jako. A samozřejmě ty určitý schránky, ty provideri ví, že ty listy někde kolují, takže pokud ví, že do určitých schránek potom, který někde se dají stáhnout, chodí najednou teďka víc těch zpráv, tak i kdyby to byla legitimní pošta, tak to potom končí automaticky ve spamu a i ten rating toho odesílatele se samozřejmě rapidně snižuje. Takže jako ono zbytečně si s tím zahrát. Jako potom to třeba už není o té reputaci toho providera, o reputaci vlastního poštovního serveru, protože zase funguje nějakým způsobem ta přenesená delegace, jakoby reputace. Ale o to je to potom více závažnější, protože najednou mi přestane fungovat i klasická jakoby firmní pošta, regulérní. A to přece nikdo nechce. Já myslím, že takový ty doby toho opravdu klasického spamu jsou naštěstí za náma, protože to byly doby hrozné. To byly 90, to byly zlatý 90. To se smělo všechno, to se rozesílalo na všechny možné strany. To bylo to něco hroznýho. No. Naštěstí už to je pryč, protože ve chvíli 90% mailů je spam, tak to je hrozné. No ale ono i teďka jako to není o tom nic růžovějšího, protože toho spamu jsem viděl minimálně na statistikách Siska, že je něco kolem 650 miliard zpráv, a teďka nevím si za den nebo za týden, jedno z toho, a 98% jako spam. Takže ono to stále jako bude hodně vysoký, ale je otázkou, kde všude to jakoby moc vysoký číslo bude. Protože třeba takový ti velcí provideri, typu Google a podobně, ty to hodně filtrují a mají to zmáklý. Bajsový filtry, různé technologie, DKIM, SPF a tak dále a tak dále. Nicméně třeba v Číně my víme, že hromada těch providerů nic takového implementovaného nemá. Jednoduše prostě to tam nebylo potřeba řešit a proto taky toho spamu je nejvíc jakoby z Číny, takže tam si někdo samozřejmě pronajme botnet, kdy řeknu, tak teďka chci z 50 000 počítačů odeslat miliardu mailů, když to hodně přeženu, no a oni tam začnou z té Číny jakoby samozřejmě bombardovat, no akorát, že na druhé straně to už většinou naštěstí nikdo potom jakoby nepřijímá a rovnou to rejectnou. V lepším případě jim na to začnou odpovídat, takže jim potom začnou i sekundárně zahlcovat jejich infrastrukturu, pokud na tom má nějaký MXko. Já vím, že když se kouknu do spamové složky, tak tam mám většinou jako latinky jako názvy, takže si to přečtu. Občas se tam centruje, teda, že člověk dobře rychle najde, co tam je. No. Já vím, že se nám stalo maily, co nám lidi posílali do kafemlejnku, tak nám chvíli padali do spamu, ale to už naštěstí vyřešili. No jo, to byl docela velký problém. Několik dní jsme nevěděli, že nám chodili maily. No.
A tak občas jsou tam i zajímavý perličky mezi těma spamama. Jako já se to vždycky občas proklikám se s tím, co mi kdo vlastně nabízí. Kolikrát se s tím, že tam jsou i takový opravdu renomovaný společnosti, tak si říkám, no tak asi něco špatně. Ale jako občas se aspoň na tím člověk jako pousměje. No a teď teda, když jsme aspoň částečně teda pořešili ty příjemce nebo seznam těch adres, na který by člověk chtěl odesílat ty kampaně, tak další část je content. To znamená, jako jak správně konstruovat tu kampaň, aby měla zásah. Protože je to zbytečná práce se s tím rozesílat, když nakonec nebude žádná reakce proti strany. To znamená, když to ten zákazník neotevře, neproklikne, ideálně neudělá nějakou akci, třeba nákup. Že? Tak jak se postavit k této tvorbě kampaně? Tak ono záleží taky na politické situaci dané společnosti, která to rozesílá. Pokud se manažer vyjedná jenom o to bombardovat svý klienty, OK, tak odšfajfknu to a jako co se s tím dál děje, tak to nikoho nezajímá. Nicméně, řekněme, že všichni potřebují nějakým způsobem řešit finance, což asi mantra dnešní doby, tak tím se zabýval prakticky celý marketing jako takový, jak správně ten komunikát napsat tak, aby jednak zaujmul a zaujmul musí na první pohled a jak nějakým způsobem prodat, což jsou dvě různé veličiny. A tady je nutno si říct, že s tím člověkem už je potřeba komunikovat i od toho předmětu. A ten předmět je velmi v e-mailu krátký. Efektivní délka předmětu je do 70 znaků. Proč 70 znaků? Důvodem je to, že hromada lidí si e-maily čte na mailu, na tabletu, teda na mailu, na mobilním zařízení, na tabletu a tak dále. Kde samozřejmě každý to zařízení má určitou zobrazovací velikost toho textu. No a vzhledem k tomu, že se musíme samozřejmě primárně upravit mobilním přístrojům, tak těch 70 znaků je tak akorát plus minus. No a v 70 znacích zaujmou toho uživatele není teda žádná legrace. To je Twitter na druhou. Twitter dělal dvěma. Takže je potřeba se nad tím skutečně zamyslet a už v tom předmětu jim naservírovat to, co je čeká. To, proč by si ten obsah měl vůbec otevřít. Protože hromada lidí už na základě toho předmětu si řekne, to mě nezajímá, smažu to hotovo. A jako tím pádem nějaký marketér se může chytat za hlavu a jako marná sláva. Takže v předmětu ideálně používat oslovení. Jednoduchá psychologie, nehledat zatím nic složitýho. Pokud použiju oslovení, tak rozhodně vypadá líp. Vážený uživateli, mám pro tebe nějakou nabídku, ale lepší třeba napsat Lukáš exkluzivně pouze pro vás. No, jasně, tak jako co exkluzivně. Jakmile je tam slovo exkluzivně, tak je to zase negace. Jako. Jasně. Protože jasně. To tam nesmí být, protože exkluzivně posílá vždycky jenom marketéři něco. Exkluzivně pro všechny naše klienty. Buyoutu. Jo, jako samozřejmě, to už je potom jakoby ta druhá věc. Oni jsou takzvaná tvrdá slova marketingová, to znamená exkluzivní, vyhrazený a tak dále. To je určitý soubor slov, který už i ty různé filtry na to reagují a dokážou dle toho jakoby přiřadit váhu, jestli to bude promotion a tak dále. Potom jsou, řekněme, střední slova, kdy vám nic nevnucují, pouze naznačují a poskytují nějaký komunikát a potom jsou obyčejná slova, to jsou běžná jako slova, která se používají už jakoby ve zbytku toho komunikátu. To je samozřejmě jakoby tu disciplínu. Nicméně já jsem tím akorát chtěl demonstrovat, že když už se to použije trošičku té personalizace, oslovení a tak dále, tak už to zase trošičku vyvolává v tom člověku nějakou evokaci v tom, jo, tak on to vlastně skutečně je pro mě, tak já se na to podívám minimálně za zájmu, jako co se s tím může dělat. Pozor, jsme v České republice, tudíž jako to, že tam bude Lukáš, máme pro tebe nabídku, není moc jako dobrý, takže jako skutečně používat a reflektovat češtinu, potažmo slovenštinu, dle toho, kam to nějakým způsobem cílem. Trendem v současné době a je teďka akorát na zvážení, jak moc velkým trendem pro ten můj konkrétní biznis, který chci řešit, je používat ikonky v předmětu. U někoho to funguje a jsou na to výborné statistiky, u někoho to nefunguje, protože jednoduše ta cílová skupina na to není zvykla. Takže, nebo jim to neukazuje. A nebo jim to vůbec neukazuje. Takže pokud... Tak někdo... ještě možná bych trošku rozebral, co to jsou ty ikonky. Protože předmět je vlastně jenom znaková věc, tam se nedá dát HTML. Tak možná jak na ty ikonky v tom předmětu? No, HTML se dá, ale je to všechno striplý, takže se tam zobrazí ty závorky, což není to pravý ořechový. Ale jasně, ikonky, nebo velmi laicky řečeno ikonky, jsou vlastně emoji, což je jejich oficiální název. A jedná se o to, že ve znakové sadě UTF-16 existují určité znaky, kterým se přiřadila nějaká symbolika ve formě, řekněme, ikonek, nějakých obrázků. Tyto obrázky musí samozřejmě druhá strana podporovat,
v dnešní době řekněme iPhone, Android, Google, všichni majoritní, nepodporuje to Seznam. Jo, takže pozor na Seznamu, to fungovat nebude. Já jsem myslel, že to je otázka jakoby fontu, to, že ten fontu mí... To někdy odstraňuju. Já vím třeba, my máme v Plzni máme pivo, takže my používáme v jednom názvu takhle jako pivo. A vím, že třeba u Facebooku jsme chtěli udělat skupina, která to bude mít v názvu a tam to si tady zadat, ale on to odřízne. No to jo, protože oni to samozřejmě jakoby kompletně sebe. My jsme chtěli zrovna vývojářská Plzeň s pivem. Mm-hmm. Takže... Takže to je to, co, o čem si mluvil, že ten Seznam to teda odřezává. Jo, můžou to odřezávat, no. Takže je to relativně zajímavý. Nicméně pozor, to, že třeba u nás v naší aplikaci se to zobrazí barevně, neznamená, že se to barevně zobrazí tomu příjemci. Ta znaková sada říká, co na tom daném znaku má být za vyjádření třeba situace, místa a tak dále. Nicméně už nic se neříká o tom, jestli to musí být černobílý, barevný, animovaný, neanimovaný a tak dále. Takže to, že je to u nás třeba barevný, na Gmailu je to třeba barevný a na Microsoftu je to třeba černobílý, je to všechno v pořádku. Brát to jenom s tímto ohledem, že když někomu pošlu typicky modrý autíčko, tak skutečně jako, že má modrý autíčko, tak může mít třeba jenom na Gmailu, ale všude ostatní bude mít černý autíčko. Tak jenom pozor, jako aby to... To se na druhou stranu to jako hezky odliší ten e-mail, že jo? Protože všechny ostatní jsou jako textový a tady jo. Je nějaká grafika rovnou ve výpisu no, předmětů. No pozor, je to teďka trend, takže to půjde absolutně všichni. No, když to ještě do mě jenom moc nechodí. Já jsem na tom podobně. Já mě třeba na Twitteru to hodně lidi používají, že mají ty ikonky v názvu. Ne, jenom obecně na sociálních sítích, protože tam se přebírá kompletně ten předmět a pokud člověk je samozřejmě zvyklý psát ty tweety a různý hashtagy a podobně, tak to všechno se přejímá i do těch zpráv a samozřejmě Twitter a jiný tomu podobný, to jako už potom nějak neodstraňují, takže to tam nechávají. No. Dobře, tak to máme titulek. Aha, teď obsahově. Tam, co vím, co naši webaři vždycky jako strašně řeší, je to, aby se to zobrazilo na těch hlavních zařízeních jako rozumně. Což je tam naprostá džungle, asi jiná historicky a hodně se na tom podepsali, jak jinak než Microsoft. Mohl bys jako o tomhle něco říct? No, já bych začal ještě trošičku obširněji. Ono jako dostat se třeba k té responsivitě toho designu je super, nicméně ještě by jsem se vrátil k tomu, že OK, máme předmět, nicméně když už většinou mám předmět, tak většinou se mi ještě zobrazí nějaký perek z té zprávy. To znamená, řekněme, prvních pár slov z toho, co je v tom komunikátu. No a buď to ty poštovní klienti jsou už natolik chytrý, že si převezmou samozřejmě prvních několik pár slov, co najdou na začátku té zprávy. Typicky nezobrazuje se vám tato zpráva. Potom ty pokročilejší služby dělají to, že tam na pozadí vkládají skrytý text, nebo on je to pseudoskrytý text, on samozřejmě má určitou jakoby formát, jak by to mělo vypadat, jak to má být přesně jakoby skrytý, aby to uživatel neviděl, to zařízení to dokázalo přečíst. Takže to už je první taková věc, jakoby toho uživatele, toho příjemce, toho komunikátu namotivovat, aby pokračoval dál v tom čtení. Hmm. Takže předmět super, perex dobrý, a teďka se dostat k tomu komunikátu. Grafická stránka je věc jedna, jestli to bude barevný, černobílý, černý, uprostřed nalevo, napravo, to je věcí každého, řekněme, toho marketéra, který to nějakým způsobem designuje. Nicméně, jak se poprat s tím, aby se to zobrazovalo plus minus všude? No, to je velká otázka, se kterou se neustále na všech možných marketingových konferencích samozřejmě všichni tasí a neexistuje na to jednoduchá odpověď, protože každý prakticky půl rok jsou v tom trošičku větší či menší změny. A souvisí to s tím, jak ti velcí provideri, Google, Microsoft a jiní, upravují své služby tak, aby samozřejmě částečně vycházeli vstříc marketérům, ale zejména svým vlastním uživatelům. A samozřejmě do toho ještě různě vchází i poskytovatele nebo mobilní přístroje jako takové, takže vyjde nový Android a už se to může chovat jinak, to samý vyjde nový iPhone a může se to zase chovat jinak. Takže je potřeba sledit úplně všechno. Když se v tuto chvíli vezmem, že je potřeba myslet na Android, na iPhone, někteří klienti myslí i na BlackBerry, potom samozřejmě na desktopový klienty, jako Outlook a podobně, na webový klienty a extra na Microsoft by sem dal. Jo, to bych dal extra škatulku, protože Microsoft stojí absolutně za vším. A potom řekněme takový exotický servery, já bych si dovolil říct si seznam.cz, je v tomto mírně exotický, protože tam hromada věcí taky nějakým způsobem nefunguje a nereflektují to, byť je to dobrým zvykem to reflektovat. Takže je potřeba toto všechno nějakým způsobem pobrat a naplásnout to do toho jednoho sdělení. No a teď je otázkou, jak na to. No tak
samozřejmě to, že by asi tam měly být nějaký inlineový styly, to už je asi v tuto chvíli základ, snad kdy jako do těch klasických tagů a podobně se vkládá jakoby vlastní ty styly, mít styly separátně, to znamená ještě nad tím v tom klasickém tagu style, to se řekněme akorát to kopírování toho, co je potom v tom contentu. A proč si to dělá dvakrát? No, to nestačí jednou dát do toho těla. No, bylo by to super, kdyby to stačilo, ale zase kvůli různým klientům to nestačí. My máme kvůli desktopům kontra webovým prohlížečům, protože, nebo kvůli webovým klientům, protože třeba když se vezmeme hromada lidí, bohužel, bohu dík, používá Outlooky, různé formy Outlooku nebo Thunderbird, to je úplně jedno, to je prašťák v dnešní době. Tak třeba když vezmu Outlook Extra, tak pokud máme Outlook Express jako standardní výbavu, nebo teďka se to pojmenoval na mail, standardní výbavu Windows, tak ty fungují s jádrem WebKitu na klasickém IEčku. OK. Takže, s jádrem WebKitu na IEčku? Takže jo, protože ten IE engine. IE engine, ale identifikují to ještě jako WebKit. Jo. Jo, takže nějak, jo. Jo. Takže to je první věc, kdy musím u toho klasického mailu na to myslet, protože těch uživatelů není relativně málo. Druhá věc, hromada lidí používá Outlooky, ještě řekněme takové ty starší, kdy to ještě nebylo v rámci 365. Takže tam se to zase chová jinak a tam se zase používá jádro, teď nechci kecat, ale identifikuje se to jako Word, tak já nevím, co přesně jako za pozadí je ten engine. Jo? Potom se používá extra 365, který už jsou v základu ještě postavený na separátním engineu, právě kvůli tomu, aby už se nějak Microsoft údajně standardizoval, což se tím nejsem tak zcela jistý. No a potom ještě standardně, a teď zase jsou dvě možnosti, OVA nová a OVA stará. OVA, což je webová aplikace Outlooku akorát na internetu. Většinou pro korporátní zákazníky. Takže to máme jenom Microsoft a máme už řekněme pět různých problémů, které musíme řešit. No a teďka desktop se řeší jinak a web se řeší jinak. Takže je potřeba tam ty styly prostě naplácat chtě nechtě dvakrát. A to ještě nemluvíme o Apple, který pokud chceme, aby se samozřejmě nepodtrhával třeba modře a podobně, tak do těch inlineových stylů to on zase, on je chytrej, to ignoruje, aby se neřeklo, tak je potřeba ještě extra do těch stylů dát nějaký X Apple něco, kde v těch stylech je extra uvedeno, že veškeré ty prolinky, hyperlinky nejsou jakoby braný modře, protože standardně on by je chytrák jakoby všechny modře podbarvil. I když bych jim třeba nastavil červenou barvu, to je úplně jedno. A dokážu já jako ten odesílatel zjistit, jakoby v čem to otvírají ty mý zákazníky a optimalizovat to. Hlavně na to? Nebo tenhle ten feedback jako nejsem schopný dostat? Je, zhotemolo, no, že ne, že tam není žádný JavaScript, no. Ve chvíli jde obrázek, tak něco z headeru se dá zjistit, ne? Něco z headeru, jako jo, dá se to zjistit v omezený míře. Většina nestahuje, ne, obrázky, nebo stahují obrázky. Myslím, no. Že to je vypnutý implicitně u většiny prohlížečů. To jo, můžeš to, jako ten klient si to může stáhnout, ale třeba na Gmailu jsme slepí, protože Gmail teď dělá to, že si stáhne obrázky vlastně sám od nás a pak to poskytuje těm čtenářům, těm e-mailům vlastně už ze svý kaše. Tam víš, že to je Gmailu, ale nevíš. Nevíš už, v čem to prohlížel ten konkrétní. Ale existují na to zase hacky. Jako jo, chytrý hlavičky na to přišly, pravda, Google na to používá vlastní image proxyny, tudíž standardně jakoby jsem namíchnutý a nevím, co s tím. Nevím, jaký má browser, že? Ale tak. Vím, že to je Gmail. Tak, vím, že to je Gmail. To už mimo jiné vím je podle toho, že se identifikuje jako gmail.com, oni mají hromadu těch domén a serverů. Ale dá se to obejít kaskádovými styly, který se umístí úplně nakonec a do nich se vlastně vloží několikerý různý kód, ale s cílem to, aby ta Google proxyna to vlastně nenakešovala. Ona některé kaskádové styly nekešuje, protože Google k tomu měl i nějaký elaborát, proč k tomu tak přistupovali. Protože jednoduše se do toho dá naspat i BI64 a podobně a oni toto jakoby až takto nechtěli řešit. Oni chtěli řešit hlavně ty velké obrázky, které jakoby samozřejmě z důvodu zrychlení toho načítání a potom ty pixely, což bylo pro ně typický, ten jedenkrát jeden pixel kvůli těm proklikům nebo proklikům. Tý analýze, jako to, to chtěli anonymizovat, aby se nevidělo, co to je za klienta. Nicméně dá se to stejně obejít, není tajností, nabízí to například společnost Litmus, která vlastně v oblasti analytiky e-mailů bych řekl asi absolutně nejdál a přes její engine, například jmenuje teče Silverpop, MailChimp a podobně, tudíž to skutečně dělají velmi dobře, spolupracujeme mimo jiné s nima i my.
a tam to vlastně funguje na tom principu, že jednak se tam vloží vlastní trackovací pixel, který většinou ale na Google samozřejmě zakešovaný, takže nic moc mi to nepomůže. Ale zase na druhou stranu, když sázím na to, že ten check se to občas otevře na webu, tak už samozřejmě je to pojítko tam nějakým způsobem je, anebo se to obchází těmi kaskádovými styly. Litmus ty kaskádové styly obchází nebo snaží se aktualizovat relativně často, protože Google samozřejmě přichází na nový a nový jakoby možnosti, ale už i díky tomu, že se samozřejmě rozšiřují různé možnosti toho, jak pracovat s grafickým prvky, tady CSS3, HTML5 a podobně, tak už samozřejmě i Google tady tomu nemůže jakoby úplně zabránit, protože ty maily už jsou bohatší na ten content, bohatší na ta média, už dokonce v mailu v dnešní době lze mít i na pozadí třeba video, jo, takže nějakým způsobem teda opravdu až za tu hranici a tam už to samozřejmě potom jakoby nelze podchytit. Takže když jednoduše se na pozadí vytvoří nějakou vrstvu, nějaký layer, ve kterém budu mít iniciovaný dynamicky ten na místo videa třeba, tak tam budu mít jedenkrát jeden pixel, akorát milionkrát vedle sebe poskládaný, tak tím to samozřejmě taky obejde. Nevýhodou je to datově náročný, takže jako využívá se to skutečně na ta videa, třeba v pomocí YouTube nebo Vimeo a podobně. Zajímavý na ano, co tady v České republice nepoužívá a tady není dostatek inzerentů, kteří by nějaké zajímavé video čistě jenom pro e-mail vytvořili. Protože takové video zase nesmí být moc dlouhý, musí zaujmout a musí se myslet na to, že člověk se samozřejmě na to kouká většinou v tom klasickém režimu, tudíž ten mobil nemám nějak nakloněný a podobně. Tudíž mám relativně malou zobrazovací plochu a na tom chci zobrazit to něco, co nějakým způsobem by mě mělo zaujmout. No a v zahraničí, jestli je to daný samozřejmě rozpočtama a podobně, se takováto videa dělají extra jenom pro video nebo pro ty e-maily. A tam to samozřejmě ten smysl má, dělá to například bamboo.com, což je prodejce oblečení, tam vždycky jakoby na pochodě panáček, který se tam několikrát točí. Je to takový velmi zajímavý jakoby animovaný vtípek, oni tam jakoby vždycky mají k tomu takový nějaký jakoby proslov a trvá to nějakých 15 vteřin, 20, aby to fakt nebylo moc dlouhý a velmi jednoduchý na animace, aby to samozřejmě nezabíralo velkou datovou šířku, ale je to efektivní. Potom samozřejmě ty prokliky, jako když ten člověk ví, že mu zase něco takového přijde, tak jako se to velmi rád otevře. Mě by ještě zajímalo, jestli existují nějaký nástroje, jak testovat jednodušeji ten mail, jak se zobrazuje v těch jednotlivých, protože my jsme to třeba řešili, jak jsme to vyzkoušeli ve 3-4 jako těch mailovacích klientech, ale tím jsme prostě jako strašně malý množství. Jo. Furt nám říkali lidi, hele, vám to chodí blbě, jako posílá nám screenshoty, ale dá se to nějak zjednodušit? Jo, my máme třeba takovou feature, my tomu říkáme Inbox Inspection a jedná se o to, že se vytvořím nějakou kampaň, a tu kampaň se potom chce zobrazit na těch jednotlivých zařízeních. Tak si můžu buď to vybrat všechna zařízení default, anebo si naklikám jenom ta zařízení, která mě skutečně zajímají, většinou majorita na trhu. A dám tomu serveru pár vteřin, doslova pár vteřin na to, aby mi to vyrenderoval skutečně na těch zařízeních. A mě se potom do mého browseru natáhají ty obrázky, jak to bude vypadat na iPad, jak to bude vypadat na iPhone 6, jak to bude vypadat na Samsung Galaxy S, cokoliv, jak to bude vypadat třeba na Ově, jak to bude vypadat, já nevím, v Thunderbirdu a můžu se to porovnávat v reálném čase, jak to bude vypadat. Potom zase upravím kód, můžu se to vygenerovat. Ano, to používáte nějakou službu, která jakoby má ty distribuje ten content a udělá screenshoty na těch jednotlivých. Přesně tak, na to zase používáme Litmus, který jakoby se tady tím zabývá. A to oni tam mají jako fyzicky třeba ty mobily. Jo. Může to někdo dělat taky, že si člověk může pronajmout fyzicky ty zařízení jako vzdáleně na testování? Pomocí vlastního API oni do těch zařízení nahrajou vlastní soft, díky kterému to vyrenderují na těch defaultních zařízeních, které tam jsou, ať už je to mail, app nebo cokoliv dalšího. A akorát ten screenshot pošlou přes to APIčko zase zpátky. Kolik to tak stojí, když to chci udělat u jednoho mailu? Třeba? No, u jednoho mailu se to zpravidla nevyplatí, něco kolem $5, ale... No, jak mě to zajímá, když dělám tu šablonu, jako, když dělám tu šablonu. A to je jako jedno renderování stojí $5, anebo třeba pětkrát, než to vyladím? Stokrát. Ono, takhle, ono závisí to na tom, jak moc velký ten objem těch dát jakoby s tou sítí se vyměňuje. Ono, standardní tarify jsou třeba něco kolem $145 a 20 vyrenderování kompletně, jakoby na všechny. $100, 20 vyrenderování. Když člověk ladí tu šablonu, tak
to asi vyplatí. Nicméně třeba na jednu jedinou kampaň to může stát $5, nebo tuším, že to stojí nějak kolem $5. Když to třeba ale používám často, tak se třeba zase dostanu nějaký paušál $900 a už neřeší počet jakoby renderování ani nic takového. Takže už je to takový, jakoby potom si skutečně to nastavit, jak moc často to potřebuje, jak využívám, protože ono kolikrát u jedné šablony stejně neskončím. To je většinou takový většinou to počáteční. Ta šablona je jako hlavní a do ní jenom doplňuji text třeba s obrázkem a tam už to není tak složitý ten zásah, jo. Ale vyladit tu úvodní šablonu s mým designem, kde si samozřejmě ten grafik vymyslel všechno, nebo pro něj jednoduchý věci, jako jenom třeba čára nějakým pozadím, stínem, něčím, a pak to jako dostat, aby to vypadalo všude nějak takhle, je docela těžký, takže tak člověk musí dělat kompromisy a odstraňovat ty hezký věci a nechat to. No, jako sice jedna strana super, grafik mi něco navrhne, ale druhá strana, bude to skutečně zobrazit v tom mailu. No protože, ne, to je právě, jako, že ono by to třeba bylo i hezký, uživatelský přívětivý, ale ten prostě to neumí ty mailoví klienti. No, neumí a tak jako zcela záměrně, že jo. Jak se říká, e-mail není webová stránka. To je prostě jenom nějaké médium, nějaký komunikát, který mi nese nějaké informace a jeho cílem není, abych tam měl dynamický menu, JavaScript a tak dále. Takže i vlastně, když už to designuju, tak i jako ten grafik nebo kdokoliv, kdo mi to nějakým způsobem připravil, by se mi měl myslet, toto půjde pro mail. Ne jako, že třeba my máme tady pár klientů, kteří vytvoří jako nádherný mail, nicméně když se člověk podívá na velikost těch obrázků, tak jeden obrázek třeba v tom headeru má 5,5 mega. Tak to jako... No, ale to byla doba, myslím, že ještě jako pár lidí to takhle dělá, že se v grafiku dělal jeden obrovský obrázek, pak se to rozřezalo. No, jasně. A vlastně mapy, ta stránka byla jenom ten obrázek, že jo? Takže... Plachty, no. Jo. A dělá se to i teďka Alza, to dělá často. No, ale oni to mají takový velký, no. To dělají hodně, to tam i fakt je to hodně rozřezaný, to mi chodí vždycky, když tam načíte, tak se tam načíte jméno nebo obrázku. No, tak jako nedoporučuje se to, protože mimo jiné BIOSovský filtry fungují i na tom principu, že se učí, jestli ten e-mail má v sobě hodně obrázků a nějaký kus textu, anebo má v sobě víc textu a méně obrázků. A zpravidla díky tomu taky ale zakončí jako ve spam listech, že jo? No, tak bohužel teda mý schránce ne. No, tak ono záleží potom, jestli se tam člověk jako na starý rule. Já jsem se poctivě se ze všech těch vždycky odhlašuju. Protože to nešlo jako s tou frekvencí, s jakou to posílá. Oni to posílají často. To je hrozivý. Má ještě vůbec smysl řešit třeba marketingových zpráv i textový varianty? Proč třeba? No, určitě jo. A standardní a seriózní provider by to řešit měl, protože jednak takhle, chytrá zařízení. Teďka, kdy máme všude všichni takový ty smartwatch a podobně Apple Watch, tak tam se prostě grafika nezobrazí. Takže tam rozhodně je textová varianta výborně. Ano, dá se to obejít, dá se tam zobrazit jednoduchá grafika, typu logo a podobně, ale řekněme, to je trošičku jakoby už spíš to hackování těch zařízení a optimalizace čistě jenom pro Apple Watch a tak dále. Nicméně, hromada lidí používá stále ještě starý prohlížeče, dokonce statisticky za to máme i hromadu odběratelů, nebo naši klienti mají hromadu odběratelů, kteří používají 2000, používají ještě starý XPčka a tak dále. XPčka ještě chápu, ale XPčka, ještě ale ještě 2000, no. Máme to tam sice asi nějakým 0,8%, ale je to tam hodně, nějakým způsobem. Windows 2000 mají 0,8% u nás. Tak díky tomu, že taky... Podceňuji státní správu. Ty už mají XPčka. No, ne, všichni. Jako děláme i státní jiné instituce a jako jednoduše ještě na ně nedošla asi řada. Jako my takhle, máme trošku specifický to, komu nebo kdo jsou našimi klienty. Jsou to většinou velké společnosti a jsou to samozřejmě i státní různé úřady a instituce, nejenom v České republice, v zahraničí. A tam je to prostě dané tím, že tam ta politika je nějakým způsobem striktně daná, mají to třeba napsané vlastní programy, používají třeba různé ještě hodně, hodně staré jiné systémy, no a jednoduše na XPčka by to už nefungovalo a na čemkoliv dalším taky ne, virtualizace je pro ně sprostý slovo, takže tam se já si myslím, že tohle ta hranice, jako ten dolní XPčka, jako XPčka s IE6-kou, ale že je to ještě horší, to mě nenapadlo. Jo, a ještě, jako viděli jsme ještě horší, no. Tak teď možná od toho kontentu, že bychom přišli k tomu líp ty e-maily cílit. To znamená neodesílat stejnou marketingovou zprávu prostě všechno všem,
protože to bude mít akorát ten efekt, který jsme třeba mluvili teď o té Alze, že to po chvíli přestane ty lidi bavit a prostě se nám od toho odhlásej a už vlastně jim nikdy nebude moc nic poslat. Tak jak třeba na tu segmentaci jako správně to uchopit? No, tak první věc je, že to chce vůbec klient dělat, protože samotnou segmentaci my jakoby z pohledu třeba toho providera sami od sebe dělat nemůžeme. Důvod je jednoduchý. Klient to musí za A chtít, protože jsou to jeho data, jeho komunikát, který se rozesílá, a za druhý většinou to potřebujeme i nějakou jeho součinnost, protože pokud tu se dělá segmentace, tak to znamená, že i ten komunikát, to, co už nějakým způsobem sděluju těm příjemcům, by na to měl být optimalizovaný. Po stránce grafický, po stránce textový, minimálně. No a jak segmentovat? V základu můžu segmentovat podle, řekněme, nějakých základních informací, co mám podle toho uživatele. Pohlaví, například z jaký webové stránky, když mám třeba větší shop a mají tam více do... Můžu tě ještě zarazit. Má to hlavně smysl? Jak máš třeba v rukávu nějaký čísla, když budu dělat tu původní strategii všechno všem, versus tohle jako chytřejší, jako pokud zavedu segmentaci, jestli můžu jako okamžitě dostat nějaký benefit, třeba nárůst proklikovosti třeba v jednotkách nebo desítkách procent. No jasně, tak to je minimálně, jako v základu je to jednoduchá matika. Když to pošlu na 100 000 odběratelů a klikne mi tam z toho 1 000, tak prostě to procento mám nějaký. Když mi tam to pošlu ale na 1 000 odběratelů a proklikne se mi jich tam 500, tak to procento je samozřejmě nezadrmatelně vyšší. Takže minimálně ta psychologická jakoby hranice tam nějaká, že ježiš, najednou 50%, super, jako bomba. Jasně, a nám jde o absolutní čísla, tak. Protože pak jde o nějaký obrat nebo to, přesně tak. Takže jako segmentace 100% a nejsou to jenom naše čísla, i obecně třeba my přijímáme hodnoty od americké marketingové asociace, od AMI, která sbírá, řekněme, data od všech takovýchto providerů, jako jsme my, a dělá nad tím agregaci a potom vyhodnocení, které potom prezentuje všem ostatním, aby se jednak s tím dokázal ztotožnit a dokázal to interpretovat s tím klientům. A samozřejmě, čím více a lépe segmentuje, tak samozřejmě posílá se ten content na menší a menší množství odběratelů. Nicméně je větší pravděpodobnost, že už cílem skutečně pouze na ty, kteří o ten daný produkt třeba mají zájem. Jasně. Takže ano. Pokud to dělám správně. Pokud to dělám clever, no. To je jako ta příhoda, to byl nějaký americký drogerie. A oni udělali to, že začali, oni poznali, že když člověk něco koupil, že to nejspíš bude žena a že je těhotná. A to je taková jako známá příhoda. Takže oni udělali to, že udělali a řekli, gratulujeme vám tomu, že jste těhotná a tady máte slevový kupon a poslali jim to, jo. Přesně takovýhle. Načež se stalo, že jim volal rozhořčený tatínek a říká, moje 16-letá dcera rozhodně není těhotná, strašně je prostě jim vynadal. Načež oni se jako za dva dny mu volali, jako omluvili se teda za dva dny, volali ještě jednou, že se omlouvají, a tam z druhé strany už byl jako úplně někdo jiný. Víte, v mém domě se dělo něco, o čem jsem nevěděl, ona je opravdu těhotná. Takže jako na tomhle případu se jako ukázalo, že to fungovalo velmi dobře. A oni od té doby teda změnili tu strategii, že už tam nepošlo jako gratulujeme, jste těhotná, ale pošlou katalog, kde je spoustu slev, kde půlka věcí je pro těhotný. Jo, jako... A tím to jako skryjou to, že tu obrovskou znalost toho, ano, co o tom člověku ví. Ano, je to i docela dobrý, jenom z toho marketingového pohledu cross-sell, upsell. To znamená, doplňuji tu nabídku, nebo naopak upgradeu ten prodejní sell a obecně výkonnost toho marketingu jako takovou. Takže vždycky mám tam nějakou jednu nosnou informaci, například dětské hračky, a k těm dětským hračkám tam ještě můžu, já teda nejsem rodič, takže teďka budu asi možná fabulovat, ale plásnu k tomu ještě třeba dětské polštářky, dětské oblečky a tak dále, aby to bylo tematicky podobné, ale nebyl to nutně jenom hračky, takže tím samozřejmě nabízím podobný sortiment, ale ne nutně totožný. A zase, když to vezmu úplně z jiného soudku, můžu nabízet brýle, OK, ale občas se mi prostě brýle zalží, zašpiní a tak dále, čmapnuje někde pomocí ruky, tak tam zase můžu absolvovat třeba čističe na to, ubrousky a tak dále. Už jenom doplňku, je to se nutně nepotřebuji, ale občas se mi to hodí, než to utírá někam do košile nebo do trika. Takže vždycky něco musí být tím nosným a je otázkou, jestli o tom odběrateli skutečně vím, o co se zajímá. Protože já o tom odběrateli to můžu vidět na základě nějaké citlivostní analýzy. To znamená, posílám mu nějaké komunikáty, nějaká sdělení, kde má v sobě nějaké, řekněme, nabídku různých produktů. A já třeba vím, že ten člověk nejčastěji kliká, nevím, na bílou elektroniku,
nebo třeba na nějaký hobby, zahrada a tak dále, a třeba ignoruje mobilní telefony. No tak OK, tak mobilní telefony třeba můžu automaticky segmentovat někam jinam, můžu je z té nabídky vynechat, anebo je tam opravdu brát jenom jako jedno malinkaté nějaké okýnko, aby se neřeklo. Nicméně budu ho, řekněme, víc cílit tím hobby. Můžu mu to třeba proklenout nějakým typem na zahradu, něco takového, když zase samozřejmě použiju tu analytiku tak, abych věděl, že nám to, co jakoby mu pošlu, to, kam kliká, ale to, jak se potom zachová na tom webu, protože on samozřejmě se může prokliknout na zahradní hadici, zrovna omylem jsem tam kliknul a třeba ve skutečnosti ho může zajímat zahradní trpaslík. Tak jako potom jsem už úplně mimo, že jo? Aby to nedopadlo jako u remarketingu, kdy člověk si něco koupí a pak mu ještě měsíc to ukazujou. Případně, když přijde ke mně manželka, tak vidí, co jsem jí chtěl koupit jako za dárek, protože mi ukazujou remarketingové kampaně ještě potom měsíc. Jako. Nemáš náhodou v kapse třeba číslo u e-shopu, kolik třeba jejich obratů dělá obrat s, jako iniciovaný těma e-mailama? Jako ve chvíli, kdy jsem majitel e-shopu, co to pro mě znamená nedělat tenhle ten e-mail marketing vůbec versus dělat ho aspoň nějak, anebo dělat ho jako dobře? Vyloženě, jako se to myslím. No, to závisí, kdy ten majitel toho obchodu se k tomu rozhodne, protože něco jiného je. Je hromada e-shopů, který nějakým způsobem sbírají kontakty, ani s nima nedělají, třeba po roce, po dvou, je najednou někdo osloví s touto nabídkou, pojďme něco rozesílat, a oni po dvou letech třeba začnou skutečně něco rozesílat. Ten odpad, který tam samozřejmě odpadne a tak dále, je podstatně vyšší a samozřejmě i zůstatkost té jistiny toho kmene, těch odběratelů, je potom samozřejmě někde úplně jinde. Druhá věc je, pokud s tím klientem už komunikuju od první chvíle marketingově, zaregistruje se, já mu pošlu uvítací mail, nějaký třeba přání na počátek, komunikuju s ním, když mám narozeniny a tak dále. Tudíž jsem s tím neustále v kontaktu, tak samozřejmě ten komunikát zase přijímám úplně jinak. A něco jiného je, když prostě zase segmentu a něco jiného je, když jednoduše na všechny pálím všechno, což bohužel v českých luzích a hájích je zatím stále největší problém. A nejenom tady, ona je na Slovensku, a teda jako našim bratrům a sestrám taky jako se neubírám, ale i třeba v Německu, kde ten trh je zase takový hodně zkostnatělý a pokřivený v tomto. Takže pokud se to, řekněme, dělá tak, jak by se to dělat nemělo, to znamená, jak jsem to říkal před chvilkou, tak ty příjmy z toho marketingu via jakoby e-maily moc vysoký není. Jako samozřejmě asi nějaký procento to je, říká se kolem 12%, až to může být. Nicméně zase závisí na tom... Z obratu. To je ale pěkný procento. No, nicméně, je to průměr, bohužel samozřejmě těch top a těch nejhorších, protože je v tom započtený ti, co prodávají služby a ti, co prodávají zboží. A pak zase zboží, jaký zboží, vitaminový suplementy, ono se to zase ještě škatulkuje na další a další věci. Takže z těch nějakých asi 37-40 škatulek, co se všechno vezme, tak se to vezme, vydělí se to tím počtem a máme z toho nějaký jako průměr. Ale to není to číslo, které nás jako skutečně zajímá. Takže když to chceme stáhnout na jednotlivého konkrétního klienta, tak je potřeba identifikovat, v jakém odvětví pracuje, to zařadit a podívat se, jako, jak by se asi měla cirka stát. Ale dá se říct, že řekněme 12% průměr. No nicméně, pokud se to obrátí a ten obchod jakoby skutečně najede na tu vlnu, že komunikuje, nebo minimálně najede na ten trend, že začne komunikovat, začne pomaličku nějakým způsobem i recyklovat své staré klienty, se kterými třeba hodně dlouho nekomunikoval, a začne jim skutečně nabízet relativní nabídku toho, co vyhledávají třeba na svém webu a podobně. Pokud jsem registrován na tom e-shopu, tak jednoduše vím třeba kam klikám, pokud mám nějaký normálnější e-shop a dokážu to trackovat. Tak pomocí všech těchto znalostí, když mu to potom seženu, tak jsou shopy, které známe. Já teďka budu jmenovat jednu nanokosmetiku pro auta, kterým jsme to řešili. E-mail vůbec nějak neřešil, pouze to sbírali a nějak jakoby s tím nechtěli mít nic moc společného. Tržby měly nějaké. A když s námi začali, tak pravda, neprojevilo se to okamžitě, protože samozřejmě potřeba zavést nějaké procesy, jak by to mělo skutečně fungovat, je občas udělat nějaká ABčka a podobně. Ale potom se to zvedlo a v tuto chvíli přes 47% jim teče jenom z e-mailu. A je to skutečně vidět na těch tržbách v tom, že pošle se mail, prachy letí nahoru, nepošle se mail, prachy letí dolů. Jo, takže je to šíleně nárazový, ale má to jednu velkou nevýhodu. Všechno toto může vést k tomu, že si jednoduše navyknou zákazníci na tyto slevové akce. To znamená, nebo jo, na různé akce. S akcema, jo. Přesně tak.
protože řekli, OK, budeme motivovat ty lidi tím, že tam poskytneme nějakou slevu. No OK, no tak teďka člověk si na to zvyknul, že to je něco jako Kaufland a podobně. Nedostanu e-mail, nenakoupím, protože proč bych to nakoupil za plnou cenu, když jako vím, že za 2 týdny mi přijde e-mail jako s nabídkou. No tak to bych byl blázen. No a tím je samozřejmě jako všechno daný. A tím to procento taky letí nahoru. Takže oni teďka jako klasický tržby jako jim letěli dolů, a když ale pošlou nějaký Valentínu a podobně, tak to letí zase nahoru. Mm-hmm. Tam je i pozor, jako potřeba dát pozor na to, že se leckdy stane, že ty klienti by stejně koupili, ale oni to udělají o týden dřív. Jo? Takže ta kampaň pak vypadá, že je úspěšná, ale znamená to jenom o týden dřív, takže jsem vlastně, a když to byla sleva, tak to znamená, že vlastně jsem přišel o peníze sice za týden, ale přišel jsem furt o peníze. Jako. O větší. Jo, takže tam závisí akorát, jak se to samozřejmě nastaví. Ale známí klienty a máme třeba ve Spojených státech, kteří jsou závislí životně na tom mailingu, protože jednoduše ta jejich komunita je taková, že prostě co nedostanou do mailu, tak nemají, na svých webových stránkách nic nenabízí, protože jednoduše buď to tomu nerozumí obecně. Říká se jako Amerika jako zlatý důl, ale prakticky nikdo tam neumí správně víc týšou, těch pár firm typu eBay a podobně si se super, ale jako drtivá většina jako nic moc o tom neví, jak by to mělo zprovozně, jak by to mělo. Podívejme se na jakýkoliv americký webový stránky, to jsou 90, to je ještě počátek 90, to je tragédie. Takže tam relativně hodně těch majitelů různých kaváren a podobně má na svých webových stránkách, jenom aby se neřeklo, aspoň nějaký content, kde sídlíme a podobně, telefon, tečka, a všechno ostatní distribuují pouze přes mail. Takže tam potom se může říct, že OK, sice něco nám jakoby přijde klasicky přes ty lidi, přechodí na kafe a třeba na zákusky a podobně po práci, před prací a tak dále. Ale potom je tam druhá velká skupina, která jim tam chodí jenom díky tomu mailu, protože jsou s nimi v kontaktu, dostávají na to kupony. Američani jsou obecně vysazení na veškerý kupony, na veškerý slový akce. To Češi taky. No, ale v Americe... To už končí, ne? Tam ten Groupon měl docela dost problémy, ne? No, tam já teda z mých osobních zkušeností vždycky, když tam jdu třeba tak v Costku, ani ne, ale třeba v různých takových těch farmers house a podobně, co tam jsou, ty lidi tam jdou k pokladně, nebo tam takový štos, jakoby různých kartiček a teďka na jabko dá extra kartičku, na víno dá extra kartičku, na to dá extra kartičku. Ježíš, a potom jako půl hodiny čekám jako na pokladní, než jako vůbec zaplatím. Protože samozřejmě žádný kartičky na, tak už mě to jako štve. Takže je to o tom, že samozřejmě ta mentalita je tam taky trošičku jiná, ale je to o tom, jak se to nastaví a hlavně co se poskytuje, protože samozřejmě, když mám něco, co jako nedokážu pravidelně udávat, typu, že mám skutečně nějakou, nevím, stěrače třeba, co řešíme pro automobilky, tak jako jednomu člověku to prostě nenacpu jako vícekrát než jednou za rok. Zpravidla jednou za 2 roky, protože bohužel ty stěrače taky trošičku toho víc vydrží. Můžu sice jakoby klejmovat na to, na zimu jiný, na léto jiný a tak dále a tak dále. Důvody se vždycky najdou, ale je to o tom, že... Dá se nějak jako nahrubo říct, která segmentace je taková ta základní, která jako funguje nejlíp? Já vím, že je to vždycky specifické vůči. Teď se to bavíme hodně o segmentaci, ale když je to pro každého klienta úplně vlastní, to úplně není segmentace, ale... To bylo trošku... Řekl jsem otázku v blbou chvíli, zrovna padly ty stěrače, ale už na ní myslím nějakou dobu. Takže super zásah. Pošleme potom mail. Takže fungují nějaké jako teda ty segmentace, nebo podle čeho třeba podle pohlaví funguje, nefunguje, nebo je lepší to zaměřit spíš na to, co ten člověk jako třeba aktivně vyhledává, ale jo, který věci mají ten dopad jako velký, no, tak a co jako, vlastně nemá smysl vůbec třeba řešit. Jo? Takhle, je asi opravdu základ, je to třeba tu jakoukoliv skupinu rozdělit na muže, ženy. Jo, asi víc bych do toho nešel, pokud jako nemám něco, co skutečně můžu nabízet babičkám, něco maminkám, něco dětem, třeba nějaký vitaminový přípravky a podobně. Nicméně druhou věcí, když mám nějaký chytrý shop, je potom vědět, o co se ten registrovaný zákazník zajímá, kde brousí, co vyhledává a tak dále na tom shopu. Pokud to vím, dokážu řekněme z toho vybrat, že třeba pravidelně kupuje, já nevím, každou zimu nějaký tabletky vitamin C, tak už přestihu mu ty tabletky C dokážu jakoby jednoduše prodat, aby na to náhodou nezapomněl, nekoupil si někde při cestě jako někam jinam. Další věc. Je potom to, že když už nějakým způsobem vím, co ten člověk nakupuje, protože mám samozřejmě jeho nějakou platební historii, tak mu dokážu si toho člověka rozsegmentovat, kdy nakupuje. Jsou lidé, kteří nakupují sezóně,
záleží zase, co se nakupuje. Ono je to hodně v tady tom variabilní. Takže dokážu třeba říct, ty to nakupují třeba do částky 5000 korun podle nějaké monetizace. Ty to nakupují do 500 korun, jo, ty to nenakupují třeba vůbec, ty jenom si dá něco do košíku, potom to zase vytáhnou, nebo můžu si extra segmentovat lidi na opuštěný košík, to znamená, naklikají si hromadu věcí do košíku, to, co třeba potřebují, potom někde najdou lepší nabídku, tak jako samozřejmě to už je potom nějaký další. Ale to už jsou většinou takové ty dynamické segmentace, které se mi tvoří tak, jak zrovna jakoby se mi to vyvíjí v tom e-shopu. Hmm. Takže jeden den to může být tak a druhý den to může být jinak. To spíš hodně závisí na tom, co konkrétně ten člověk jakoby dává, ale v základu, řekněme pohlaví, tam asi jakoby vždycky docela dobrý vědět, kdo co a jak náč, jestli nakupuje, nenakupuje, jestli kliká na newslettery, nekliká na newslettery, protože pokud posílám, řekněme, rok nějaký newslettery, sice mu doručí všechno, je to v pořádku doručený, ale ani jednou tam na nic neklikne, jenom se to otevře, no tak už asi jako klikat nebude ani po tisící první, takže můžu ho, řekněme, dát na nějakou druhou kolej a potom nebombardovat ho každý týden třeba, ale jenom jednou za kvartál, aby se jako neřeklo. Aby se nenaštval a neodhlásil. Jo, to se stejně stane, ale tak... No když to potom není tak často, tak ta šance je menší. No. Je menší, no. Je vždycky nejvíc čtve ten spam, kde je napsáno, pokud se chcete odhlásit, napište nám. Jeden náš klient vždycky do všech zpráv píše, toto není spam. A když je tam napsaný, tak to nemůže být spam. To není spam, přesně tak. Oni to tam psali. Tak jo. Potom ještě nás zajímala analytika. Statistiky. Co je zajímavého sledovat, co se dá zjišťovat a jak se tím řídit? No tak základem je sbírat maximum možných informací, protože čím víc jich mám, tím samozřejmě potom můžu lépe v nich selektovat. A zatím víc se můžu tvářit, že mám big data. Big data, všichni o tom mluví a nikdo vlastně neví, co to přesně znamená. No, takže takhle, v základu se jedná o nějaké marketingové statistiky, to znamená doručeno, nedoručeno, pokud nedoručeno, z jakého důvodu, rozlišuje se to v standardu na dvě takové části, hard bounce a soft bounce. Soft bounce znamená dočasně nedoručitelné, například z důvodu plného inboxu, má tam hromadu zpráv a nevyčistil si to. Hard bounce, permanentně nedoručitelné, to znamená, neexistuje poštovní server, nebo neexistuje už ten uživatel na tom daném poštovním serveru, prostě už mu to vůbec nedokážu nějakým způsobem doručit. OK, nějakým způsobem mu to doručím, tak mě zajímá. Otevřel si to, to většinou získám, řekněme, velmi jednoduše pomocí nějakého 1x1 pixelu, který mi to načte při načtení obrázku a dokážu to nějakým způsobem mečnout. Což u Gmailu je vždycky přečtený. U Gmailu je vždycky přečtený. Jednou za všechny. Pokud nejsou unikátní adresy, no, ale to... to... Že on to právě přečte jednou, takže člověk neví, jestli to přečet nebo ne, protože mu vychází, že to přečetli všichni. Tak. A potom druhá věc, kliky, nekliky, to znamená, kam klikal, kdy klikal a tak dále. A když už někam klikám, tak většinou jsem přesměrovaný na stránku, no, vždycky jsem přesměrovaný, doufám, na stránku toho providera, takže tam chytnu samozřejmě hlavičky toho serveru a tak dále, hlavičky toho klienta, takže vím, browser, operační systém, rozlišení, všechno možný a nemožný. No a potom samozřejmě, jestli se úspěšně prokliknul ten cílový target, kam se nějakým způsobem chtěl prokliknout. A z tohoto všeho nějakým způsobem dokážu vypočítat open rate, což je podíl přečtených e-mailů proti odeslaným e-mailům v procentech a buď to relativně a absolutně se to udává, my to udáváme v obou dvou veličinách. A potom je CTR, což je click-through rate, což je míra proklikovosti. To znamená, že kolik lidí z těch doručených se prokliklo nebo kliklo na ten nějaký konkrétní odkaz. A naše společnost v tom ještě dělá trošičku větší zmatek, aby se neřeklo. Dáme cestou trošičku možná Microsoftu. Nechci to chtěl dodat, že jste jako Microsoft. My máme dvě možnosti, jak počítat CTR. My standardně máme všude takzvanou americkou metodiku počítání CTR. To znamená, že víme, že v každém e-mailu je určitý počet prokliku, hyperlinku, na který lze klikat. Víme, na kolik lidí jsme to distribuovali, tyto dvě hodnoty vynásobíme a máme maximální možný počet odkazů, na který všichni unikátní odběratelé mohou klikat. To vyjádříme potom procentuálně, ono to není úplně tak ještě jednoduché, ještě se do toho započítá pár dalších věcí. Nicméně díky tomu to číslo sice není marketingově sexy, to znamená pro klikovost nemám 25%, ale třeba jenom 1,8%, ale více to vypovídá o tom, jak skutečně ty lidé klikali. To znamená, u standardního nativního
výpočtu, když já jako jeden odběratel kliknu na jeden libovolný hyperlink v tom contentu, třeba tak jsem... subscribe. Třeba, někteří to taky započítávají, tak někteří taky, tak jsem na 100%. Podle nás, třeba jenom na 10%, když těch odkazů tam bude celkově 10. A my se domní... někdo jako odklikává víc odkazů v mailu, vždycky jenom jeden, ne? No, i víc, produkt a unsubscribe, ale ten no, i víc, protože mám zase vypočtený a zjištěný a není to jenom naše jakoby statistika, že ti lidé se právě v tom e-mailu k tomu té zprávě vrací častěji. Jednou se to otevřu na mobilu, jo. Potom se to otevřu třeba na tabletu a večer se to ještě otevřu jako v posteli, já nevím, na notebooku nebo na něčem dalším. Počítáte každý to kliknutí, nebo to počítáte toho klienta jenom jednou? Tak, máme několikeré statistiky. On se to klient může optimalizovat pro sebe, takže buď to unikátně nebo absolutně a samozřejmě dle tomu se upravují veškeré ostatní statistiky. Ale my v poslední dobou se snažíme o nějakou harmonizaci, takže nabízím obojí dvojí a klient se vybírá. Totiž my máme v jedné části relativní údaje, to znamená ten relativní celkový počet, který se tam kliknu a pod tím máme natvrdo, že to třeba je 5 500 přesně odběratelů. Dá se říct, co jsou takový jako zdraví počty třeba to toho open rate? To oboruje nebo... hrozně, to prostě... Zdraví počty? Stačí říct ne. Jo, naivní dotaz. Jo, dá se to říct. Existuje na to právě taková ta tabulka, která se stanovuje napříč celým trhem. A ta tabulka se jednak řadí stát od státu, to znamená jiný pravidla nebo hodnoty budou v České republice, jiný budou v EU, jiný budou ve Spojených státech, jiný budou třeba ve státě Washington. Druhou věcí je potom to, v jakém segmentu ta daná společnost třeba podniká, jestli podává vitamíny, podává fitness stroje, podává služby, podává nějaký agro výrobky a tak dále, což je druhá věc. A třetí věc samozřejmě je potom na míře engagementu těch svých uživatelů, protože se tam započítá takový faktor, řekněme psí, to je úplně jedno, faktor kočičí třeba, nicméně započítá se do toho ještě určitá míra toho, jestli ten klient s těma svýma odběratelma komunikuje od počátku marketingově správně nebo ne. Většinou se to udává, některé firmy to tam mají uvedeno, jestli komunikujete s nima od začátku, je to dotazník, jestli to člověk vyplní jako fejkově, jako špatně, tak OK, tak jako se to mírně pokazí. A ono to stejně asi háže jednu setinu jakoby procenta, nebo jednu setinu jako z toho celku, takže ono to nějak nevadí. Ale třeba u farmaceutických jakoby firm to hraje docela roli, protože oni naopak jakoby si na tato čísla hodně hrajou a na základě toho se třeba i ve Spojených státech potom rozděluje částečně rozpočet mezi té společnosti do marketingu, protože oni nabírají ekvivalent evropských dotací, tak mají ekvivalent amerických na marketing, na určité suplementy, které jsou jakoby pro ty Američany v zásadě, nechci říct zdarma, ale velmi zvýhodněné americkou vládou. Takže to můžou nějakým způsobem dát a tam si jim jedná o každou setinu, jakoby. Takže tam to nějak se řeší, ale jako zase není problém si tam nakliknout, že jo, používám si jako správnou marketingovou komunikaci od začátku. Jo, takže je to různé a třeba pro Čechy se nedá říct, jestli třeba open rate 25 je tak jako normální. 25% je dost. To je dost, no. Máme ale borce, který mají i víc. No to ano. Nicméně je takhle. Pro Čechy to nevím, ale dneska jsem se koukal na aktuální statistiky za Severní Ameriku a tam v průměru bych si sebral tak 15 až 17% průměr opravdu v tom open rateu. Jo, s tím, že CTR bych si tipnul tak 2,5 až 3% maximálně. To možná ještě na tom jsou 2,5%. Tak jo, já si myslím, že už to zajímavý rozhodně. A dalo by se o tom povídat dlouho, takže díky, Lukáši. Jo, ráda se stalo, děkuji za pozvání. Vždycky na konci ještě děláme takový okýnko pro ty naše speakery, jestli třeba nescháníte lidi nebo nějaký call to action našim posluchačům, jestli bys nechtěl něco vzkázat. Jo, určitě všechny možný lidičky my hledáme. Hledáme vývojáře, hledáme analytiky, hledáme konzultanty, protože přece jenom naše společnost taky mladá, rychle se rozrůstá, máme hromadu klientů. Mladá, dynamická. Mladá, dynamická, s proaktivním přístupem. Jakým? S proaktivním přístupem. Já jsem rozdělal korporátním, tak jsem se... Ne, to ještě ne, to snad nikdy. Ale tak to uvidíme. Takže určitě to nějakým způsobem by nám bodlo, kdyby se někdo třeba ozval. A v jakých jazycích třeba? Scháníte, no. Nebo jakoby třeba jaký jazyky programátorů? Tak jazyky, my jsme takový, že používáme prakticky všechno. Jsme majoritně PHP, což na tom nám běží kompletně celý web.
A potom už je to pozadí takový Bronchell, SGI a podobně, takže tam už je takový pelmel. A rozhodně to není žádný C-Sharp nebo Java nebo něco takového. To už je historicky u nás daný, že tyto technologie se neujmily, byť jako proti ním nic nemáme. A když jsme jakoby kdysi řešili, tak to nebylo. A samozřejmě jakýkoliv feedback třeba na můj Twitter, tak jako bude. A jo, super. Takže ten Twitter zazněl, dáme to určitě do show notes, ale nějaký kontaktní údaj na tebe? Jasně, Twitter velmi jednoduše, Lukas Zákos dohromady. Tak jo. Tak jo, tak díky. Takže my se vloučíme u dalšího natáčení. Super, ahoj. Díky moc. Ahoj.